Pokud vás zajímá CBD, tak poslouchejte. Nedávno jsem začal spolupracovat s firmou CBD VIP, který dělají tyhle CBD olíčky, který vás mají dostat víc do chillu a primárně to bylo kvůli tomu, že já už delší dobu používám CBDčko a zkoušel jsem různý, ale tohle mi vyhovovalo ze všech nejvíc a potom jsem byl rád, že jsem se mohl domluvit i na spolupráci. No ale co je pro vás důležitý, tak máme teďka akci 1+1 zdarma. To znamená, když si koupíte dva tyhle olejčky, tak jeden dostanete zdarma. Stačí do objednávky zadat kód 101, je to slevový kód, který vám vlastně zajistí, že jeden tenhle olejček dostanete zdarma. Tahle akce trvá do 15. prosince. V popisku všechny odkazy, CBD, VIP, oil a sleva 50%, ale teďka už pojďme na dnešní video. Ahoj, vítám vás u nového videa a na Instagram se nám dávali úkoly, který budeme plnit, takže budeme překonávat svůj strach. Dneska je tady s náma Menis, Karin, Janko. Ahoj. Čau. Servus. Jdu se podívat na Instagram, vytáhnu první úkol. Lili Janko je na řadě. Já čekám. Takže... A celkem mě zajímá, proč jsme na automičce. Má to jeden svůj malinkatej důvodík. Respektive konkrétně, jelikož poňovač. Jsme nechtěl číst u baráku, protože si říkám, mohl by si to rozmyslet, jo? Proto jsme dorazili sem a já jsem dojel na kole. Se mi už teď nelíbí. Shoutout my bro Albi, který o tom neví, že jsem si ho půjčil, ale dejte mu follow na Instagramu. Děkuju moc. Úkol pro tebe. Máš vjet na tomhle kole. Představ si to kole motorka. Jo? Jak tady před náma. Představíš si to tak trošku? Ano, vidím to. Super, super. Asi jinej gang, co? Ty vlastně vyjdeš do té myčky a my tě umyjem jak motorku. Na motorce umyjem nejenom kolo, ale i tebe. Máme, vemem kartáč, umyjem tě, navoskujem tě všechno. A tak se budu lesknout, ale. No, to bude hezký. Můžeš si vzít svůj bicykl. Můžeš si počkat na frontu, tam až budeš ještě pustí. Hele, začneme klasickým oplachem. Nemůžeme ho hned navoskovat a tak, takže první, co dáme, dáme klasický oplach, žádný velký akce. Můžu začít první. Ale přecházíme na vosk, jo? Už je skoro umytej a poslední, co uděláme na závěr, ho jenom opláchneme a ti odejde pěkně krásnej a bez pěny. Jdem na to! Ale čistě, voně. Voním. Tak trošku pěny mi zůstalo na rukách, to nemám stížnost. A jestli je tam vosk, tak to dám. Pravím. Teďka přicházíme na další úkol. Projdi se po žhavém uhlí. A to není úplně bezpečný, ne? No, ale v televizi to dělají pořád. Fakt? A ty stejně si po těch kamínkách chodíš. To dělají v bedně furt. Ten borec to musí zvládnout. Druhý úkol a hned jdem takhle z ostra, jo? Už ti dochystám. Tak, takže Janko udělá oheň, podpálíme tam to uhlí, no a já se potom tady projdu. Velká paráda, děkuju moc lidi. Tohle video musí mít 10 000 lajků. Když to nemá 10 000 lajků, jak je to do mé ostuda pro vás. 10 000 lajků pro další díl. Tak, jak se cítíš? Hele, byla to sranda, ale už přestala. Viděl jsem to, nebo koukali jsme na to na videu, že mělo by to být teoreticky, že by to pálilo, ale nemělo by to být úplně jak do bezpečí. Logicky, máte něco žhavýho, tak úplně potom asi nebudete chodit, ale o tom se říká, že byste se měli překonávat. Moje hlava je nastavená na to, abych to přešel jak ultraborec. Vyjdou mikiny.
brutální merch, uvidíte. A když si koupíte ty mikiny, které ještě nevyšly a ani vlastně ještě nevíte, jak vypadají, pak bude takový taky požádný. Suverénně, jednoznačně, nekompromisně. Třeba už půl hodiny, možná i díl jsme tady a hoří to, ale čum na to, jakým způsobem to hoří. A navíc ty jsi ultra borec, ty nejseš trochu borec. To nemůže být trochu hořet, to musí ultra hořet. Další záběr vás vemem, až to budeme vysypávat a já potom půjdu. To si děláš dobře dopěra, že? To si děláš prd. Já bych to tak strašně nechtěl dělat. Ty. Kasně máš šup šup. A pomáhali si pořádno. A je to uhlí už je studené. To pálí furt ale ty. Vodu. Potřebuji do sprchy. Tak ten zase ledový, že jo? A jo, toto potřebuješ. Jediný, co pomáhá, tak je vlažná voda. Jako reálně, já to prde můžu šlapnout. Tady se nic nezdává. Ale kámo, jsi ultra borec. Jako fakt, to ti říkám já, ale jakože taky jsou trošku vyhrocený, ale toho bych neudělal. Ne? Tak to mám radost, ne? Ne, fakt jsi jako utrpán. Jakože sorry, ale za tohle jenom 10 000 lajků, to je jako 10 000 jak je minimum, abychom udělali druhý díl. Takže sedneme se na dvě hoďky a budeme pokračovat s dalšíma úkolama. Jdeme na třetí úkol a teďka si tahá Karin. Takže jdu se podívat na můj Instagram, co jste mi psali. Takže Karin, vlíz do studený vany a zasypat se ledem. Aha, takže já se tam lehnu a vy na mě budete sypat led. Jsme v koupelně a máme tady 50 kilo ledu. Dobrý den, popravit ti rozvíjet. Takže máme 50 kilo ledu, 25 a 25, jak by řekl učitel na matice, dohromady je to 50. První, co uděláme, hodíme Karin do vany, na slova, zalejme ji studenou vodou, kterou necháme odtýct a potom ji zasypeme 50 kilo na ledu. Stíháme, aby se nám nerozpustil led, napouštíme tady ještě do druhého týdlu a přineseme to nahoru. Venec, jak velkou máš radost od 1 do 4? Tak jako za 3 no. A led nám mezi tím tak nějak vyschne. Aha, přesouváme se zase zpátky nahoru. Karin, tvé pocity předtím, než vlezeš do krásné vany a vykoupeš se? Ale myslím si, že to je normálně na popravu. Cítím se, jak by mě měli popravit. Nevím, jestli to zvládnu, vylezu jak ten ledovec Titanic. 3, 2, 1. Pojď! Krásně, jak vy si všichni vždycky užíváte tu bolest toho druhého. Počkej, taky odnes ke mně do pokoje. Rybníček byl oproti tady tomu procházka růžovou zahradou, ale originál, kámo, tady ten rybník třeba 10, tak si představ. Znám, to jsem jde. Já jsem připravený. Tak jdeme asi, dám, máme nějaký extra úkol, se kterým nikdo nepočítal, ale jak se říká, čím víc úkolů, tím víc úkolů. No, lehni si, všichni si lehni, hlavu jenom tak, no, počkej, tak, to bude jak já pěkně, ale teď počítejte do 150. Ale funí trošku. A to si představ se teprve mě, to že on funí, nic proti tomu jsem cítila já. Jako tvé pocity?
Jako je to trochu studený. Jako nebudu lhát, že ne. Pohoda, tak máme třeba za hočku dojít, nebo... Ale běžte na další úkol, já vás doběhnu, jo? Tak my jdeme dál, Janko nás za chvilku doběhne, jenom si dá trochu vany. Úkol pro Venice, přilep se na auto, jezdí s tím po městě. Jdeme pro pásku. Máme tady Albiho auto, tamhle vzadu. Venice přiletí na stranu. Půjdeme se s ní projet tady do vedlejší vesnice. Doufám, že máme pořádný pásky, kamaráde. První část je umít auto. Nechceme, aby jsme tam měli práh. To se neodlepila. Když už se leskne jak 3 kulky, tak můžeme začít, ne? Je to tak. Berem pásky, jdeme už zalepit. Čím to budeme přijat? To je příprava level. Level práža. Počkej, ale můžeme začít, jo? Nemusíme tady čekat. Dejte like pro Venice za to, že trpí. Ale víte, co já si myslím? Mohli bychom vymyslet nějakou srandu, pojďte se mnou. Já vás vemu do zákulisí, oni zatím budou lépe. Venice nemáte přilepenou na autě každý den, takže takovýchhle věcí musíte samozřejmě využít, jo. Uděláme jednu věc. Mám tady banán, jelikož si stejně chci trošku najíst. Dám si banán a šlupku doneseme na Venice. Koukal. Jak se říká, když máte přilepenýho kámoše, je potřeba... je potřeba toho využít. Vráži, nesmíte... Ty idiote. Nesmíte to nechat jen tak. Hej, děláš si prdel. Ty krása, to si děláš ze mě show. Banán strká do hlavy. Musíme to dát pryč asi. Kouká na pěti? Pojď. Já jsem tvojí. Já furt... Jako já se takhle musím docela držet. To jede, vole, jede. Já můžu jenom kousíček, jako. Co mám dělat? Já potom budu muset začít chodit. Ale zkusíme to. Já si stáhnu okýnko, když to bude blbý, tak křič. No tak to určitě si stáhni okýnko, no. Prej, kdyby náhodou. Dělej. Počkej, moje nohy. První úkol splněný i slepený, jdem yes, dát. Okay. Tak jo, hele, video máme za sebou, máme první díl, překonej to, překonej se, překonej všechny ostatní. Jeden má spalený nohy, druhá je na Antarktidě, třetí je umytej, čtvrtá se projela v autě, akorát dobrý, takže... Víte, like, odběr, zvoneček. Dejte tam ty lajky, já chci vidět, jak se ubližím příště. Sledujte všechny na sociálních sítích, dám Instagramy do popisku, Karin, Janko, Venice. Takže sledujte nás, tak jo, mějte se přesně tak, jak chcete, čus. Čau.